to ti prostě, jo, to má nějakou tu paměť a to ti zmizí za chvilku. No to jo, to se dá do toho šetřicího obrazu. Ne, to samo, já jsem dal jenom normálně, jsem dal pauzu. Do prostředí nebo úplně vpravo? Ne, prostřední. To je stopka. Než jak jo, a pauza je vpravo, jo? Jo. Já jsem tam nebyl, když pán rozdával rozhod, no. A ty, a taky lidi zaměstnává karku, chápeš? Oni neví, kde je pauza, pičo. Jak dlouho je, to ví, pičo. Ale kde se zapíná, to ne. Kolik to máme vlastně 8, že? 8 softkářů, 14, 22. 22. No tak, a to musím prázdné vozit tohle, ne? Jo. Jo, to je šenova nebo odkud to skerpiče přijelo. Třetího ve studence posunuje 20 metrů, 15, posunuje 10 metrů, ještě 5 metrů, pomalu a zastavíme. Šmalkote, bach. Ale dobře to brzdí, to. Čo, vole, půl hodiny, 4 hodiny brzda, vole, a ty furt jedeš 80. Jsem přemýšlel, v kterém baráku, říkám, že jsme se stavili někomu. Takhle starý máte? Kde nás to vyhodí, víte? Třetího ve studence z koleje stopace a hladký životice kolej stopat a posun dovolen, třetího a posunujeme asi 300 metrů. Třetího a posunujeme. Třetího a ve studence posunuje 250 metrů. Třetího a posunujem. Třetího a ve studence posunujem 200 metrů. Třetího a posunujem 150 metrů. Třetího a ve studence posunujem 100 metrů. Třetího a ve studence posunujeme 80 metrů. Třetího a ve studence posunujeme 60 metrů. Posunujeme 50 metrů. Posunujeme 40 metrů. Posunujeme 30 metrů. Třetího a ve studence posunujeme 20 metrů, posunujeme 15 metrů, třetího a ve studence posunujeme 10 metrů, posunujeme 8 metrů, 6 metrů, 5 metrů, 4 metry, 3 metry, 2 metry, metr a půl, ještě metr, půl metra, ještě kousek stačíme a zastav.